houba houbička, tohle je má hlavička. Otočím s ní sem a tam a potom s ní zakývám. Otočím s ní sem a tam a potom s ní zakývám. Já jsem houba houbička, tohle je má nožička. Na špičky se vytáhnu, svoje záda protáhnu. Na špičky se vytáhnu, svoje záda protáhnu. Já jsem houba houbička, tohle je má rozcvička. Běžím tam a zase zpátky, doběhnu až do pohádky. Běžím tam a zase zpátky, doběhnu do pohádky. Tady se jdeme v hojném počtu, tak aby na pátek... Příští, asi 21. pan Sadílek, profesor, dělá setkání v Kýši. Potřebuje delegáta, musím to s Jarinem promluvit. A s Honzou, jestli tam potřebuje špičkového houbaře, já nejsem špičkový, já jsem praktický houbař, ale on chce popovídat a navázat družbu a je tam nějaká akce, myslím, že stánci. Proč já bych dával zprávu o zájezdu z patra, když ji můžu přečíst, a je tady perfektní článek od pana Durana, já to psát nechtěl tentokrát, ať se na to podívá někdo jinýma očima. Takže než budeme promítat, tak vám přečtu o zájezdu to, co je kvěstka rozhlední, která je všude dostání tady na stáncích. Ještě ale letí to, lidi hodně kupují. Zájezd mykologického kroužku Kryvy, sobota 6.9.2013, 7:30 ráno, modrý autobus bezmála 40 výletníků z řad členů mykologického kroužku. Buď slečná učitele, ale asi někdo kaneši. Je to tak? Pojďte si někdo, mohu pošlete a vás tam pak doplní jméno. Stavte se na první místě vy. Kdo to všechno má? První místo byl... Za manželkou, budoucí manželkou, budoucí chyně. Říkám, vyrazím si do lesa, vezmu koši, přijdu tam do těch pěkných lesů okolo Usobrna, to je jevíčko, tam, kde se vyráběly žiletky a podobně, no vyrábějí ještě. A je tam líp, že? Za půl hodiny jsem byl zpátky, ukazuji to, zebrala hodila mi to do hnoje, ne? Ale jsem jí zlutoval, jo? No to je ochutné, já jsem ochutnal. Člověk on potom ale časem nakouká a vidí růžové roudky, prostě fakt ty nohy, výrazná příška. A pokud jsou maličké, třeba v hnědy, má takovou tvrdou strukturu. Takže i podle toho, že se jde potom poznat, co je za houba. Z Pahučinců máme tady několik. Dopojil do Pastukovic. Opět v tom důvodu činnost, to je neskutečné množství tady těchto pavučinců. Dajte, bude. Zavolá, la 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 la